Stalo se to, že jsem měl kamarádku, která měla nehodu velkou. Prostě šla na přechodu a srazilo jí auto. Ale sanitka, kámo. A ta sanitka na ní zůstala a lidi normálně museli zvedat. A teďko, já jsem tam také seděl. Hej, a teďko ke mně přišla nějaká paní. Úplně v jiném munduru, nevím, co to vůbec bylo. A šáhla na mě, byla hrozně studená. To fakt pamatuju, kámo. Byla strašně studená. Čau, vítám vás u nového podcastu. Já bych chtěl na začátek poděkovat všem lidem, kteří jsou na Hero Hero a podporují tenhle podcast. Podcasty tam vychází o týden dřív, jsou tam bonusové části, které jsou a dalších 30, někdy i 40 minut delší, než je klasický tenhle podcast. A zároveň tam samozřejmě probíráme téma, který jsou takový, který nemůžeme dát úplně na YouTube, aby to nebylo úplně celý vypípaný. Zároveň to můžete poslouchat i jako audio podcast na Google Podcast nebo Apple Podcast, to všechno, pokud jste na Hero Hero. A zároveň teďka tam spouštím novou soutěž. Je to nová soutěž o dovolenou, no takhle, zkrátka, 4 z vás pozvu a zaplatím dovolenou v zahraničí, u moře, all inclusive, a bude to v létě. Takže 4 z vás vemu v létě na dovolenou v zahraničí. Pojedu tam já, Erik, nebo Refu, Jára a kameraman, plus 4 z vás. Takže takhle, taková osmička, užijeme si tam prostě dovolenou, dáme nějakou party a chci určitě i něco all inclusive, ať tam máme večer na baru i pití a nemusíme řešit. Takže tohle tady v Čechách prostě nikdo neudělal, myslím si, že nikdy a možná i neudělá. A chci prostě takhle propojit nějakým způsobem tu komunitu, aby vás po ní vidíte, že nejsme klasický Hero Hero jako někdo jiný. Samozřejmě k tomu je tam spoustu dalších soutěží, některý z vás budou i tady v podcastu, si vás prostě vezmeme jako hosty a tak dále, takže těch soutěží tam je víc, ale tohle je taková hlavní, největší a každý, kdo bude na Hero, tak má šanci se do té soutěže zapojit, nebo respektive tam se prostě zapojí tím, že napíše komentář, že chce. Takže teďka už pojďme na dnešní podcast, doufám, že to užijete a případně herohero.co/prážooriginál, uživejte podcast. Dámy a pánové, zdravíme vás u dalšího Chill Talku, jsme rádi, že na nás zase koukáte. Čau, ahoj. Ahoj, vítáme vás a máme témata, jak si přeje Erik, neboli Refu. První neboli téma Panosnova. Je náš názor na nejlepšího kamaráda naší holky. Dobrý téma. Druhý téma, kolik šancí je správný dávat lidem? Ještě lepší téma. A třetí téma, zkušenosti s paranormálními jevy. Všechny tři otázky jsou od Alexe s Hero. Zdravíme Alexa. Alexi, čau. Vidíme se na koncertu v Šroubku. A to není náš Alex. Ne, fakt jo. Potom názor na reinkarnaci, to je od Martina P. A to už je na Hero? Něco z toho bude na Hero, dobře. Něco bude tady, uvidíme, jak to pojede. A potom lidi, co troubí, protože jsem šel z Brna do Vídně pěšky a někdo na mě zatroubil a byl jsem těžce vytočený. Bylo to třeba po 100 metrech v Brně hned. Jára si trajára. Práža si klasicky musí vylivat frustraci v podcastu. Takže přesně jsme připravení, klasicky jako vždycky. Přesně tak. A ještě nezapomeňte, dejte nám follow na všech sociálních sítích. Je to tak, sledujte naše Instagramy, TikToky, Facebooky, YouTube. Yes. A nezapomeňte koupit Prážu v Hero Hero, protože máme slíbený, že nás vezme s Járou na dovolenou. A jo. Chceme to platí, já jsem na to koukal. To zapomněl, jsem zapomněl. Však je. A taky najdete aktualizovaný seznam koncertů, kde nás můžete vidět dole v popisu videa. A pokud byste měli zájem o naší show, ať už v klubu, na Mejdanu, festivalu, svatby, narozeniny, úplně všechno, refumanager@gmail.com. A já ještě dodám, kdybyste náhodou, protože my tady máme, jakoby uvažujeme o něčem, co bychom chtěli udělat pro vás, chtěli bychom udělat merch, jestli byste o něj měli zájem, napište do komentářů, jestli byste o to měli zájem. Protože Jara přinesl super nápad a myslím si, že by se vám to mohlo líbit. A ještě jedna poslední věc, kdybyste chtěli koupit jakýkoliv náš merch, tak ty ho nemáš nikdo teďka, to nevadí, že jsi línej, ale jinak já i Jara máme merch na www.black.market. A kdyby náhodou jste neviděl, jak se to píše, tak v popisu videa tam taky najdete. Je to Black. Tak jdeme na první téma. Yes. Jdeme na to. Takže nejlepší kamarád naší potenciální holky. Kdo chce začít? Protože já si myslím, že asi každý máme k tomu co říct. Nebo vy minimálně, že ty budeš mít zajímavý názor, hodně jasný, kontroverzní. Tak, no, tak ale ty budeš ty budeš úplně OK. Jo. No záleží. No, na to, že ty budeš to záleží.
No, takže já už říkám. Jo, po, prostě kamarádství mezi holkou a klukem neexistuje, promiňte. Já se nebudu tady s nikým hádat. Takže když budu chodit s holkou, no, tak už nejste kamarádi. Ne, není to moje kamarádka. A co je? Je to známa. Je to mýho kamaráda přítele. Přítelkyně, sorry. A když s ním budu prostě 10 let, budu mít... Kámo, furt to bude pro mě mýho kámoše přítelkyně. Tak jako je to Kubovo, třeba mýho Kuby, no. Tak už je léta s Evou, no. Ale pro mě ona není jako kamarád, pro mě je to prostě přítelkyně mýho nejlepšího kamaráda, ano. A tak v momentě, kdy oni by se rozešli, tak by se s ním prostě nebavil? No, jako určitě bych jí nezavolal, ahoj, Evi, jak je? No, ne. No, prostě když bych jí někde potkal, ahoj, jak se máš, v pohodě, to je celý. Nevzšel bych s ní na party, nešel bych s ní tamhle, nedělal bych jako, fakt? Víš co, ne, nikdy. Já Vždy. Prostě to takhle mám. Kámo, to samý, když ty jsi měl přítelkyni, měl jsem jí moc rád, všechno, ale prostě tím to pro mě jasné. Ty seš můj kamarád, kámo, nebo on je můj kámoš, ale nevěřím prostě tomu, že... Prostě kamarádství mezi holkou a klukem, já tomu nevěřím. Promiňte, nevěřím tomu. Myslím si, že se po každý jako a něco nikdy stane. A nikdy neměl jako ani třeba, nevím, nechci říct, že v dětství, když tě bylo 5, ale třeba když tě bylo 15, 16, když se jako začínal dospívat. Kámo, neměl. Asi jako vždycky jsem s tou frajerkou něco měl, vole. Fuck jo. Myslím si, že jo. A víš, co jsem zrovna viděl? Teďkon zrovna nějaký Američan dělá TikToky. A nevím, jak se jmenuje, bych kecal, ale právě on říká, tam má frajerku a říká, máš kamaráda jako kluka a ona, že jo, že má jako nejlepšího kámoše, že by v životě si nikdy nic neskusil. A on říká, tak mu zkus teď zavolat a zkus ho pozvat na rande, jestli půjde. A frajer jasně ne, že chce jít. Že prostě celou dobu na to čekal. Celou dobu s ním byl kamarád, jenom kvůli tomu. Ty... Jako je pravda. Okay. Víš, jako, víš, co tím myslím prostě. Takže já ještě dokončím. Takže já prostě, když moje přítelkyně má kámože frajera, tak... Tak ho máš. Nejsem s tím OK. Prostě ne, jako OK, třeba spolu můžou být od dětství, tady to rodinný přítel nějaký, nevím. Jako záměrně si nevybíráš prostě holku, u který vidíš, že je má obklopená klukama. Hodně kámoš. Jako, ne, že bych byl úplně který prostě je fakt žádlivý. A trochu žádlivej jsem teda, ale já na to nevěřím, já to myslím takhle, že nejsem ten, který bude říkat, hej, nikam nejdeš, zůstaň tady, ne, to ne. Ale už mám takový prozření, kámo, je mi 31 a vím, jak jsem to měl já prostě. Vím, že s kamarádkama jsem nebyl kamarád jen tak, prostě se mi líbili nebo něco. Vždycky tam bylo něco a kdyby prostě tak. Přišla nabídka, tak to dáš. Přesně, myslím si, že jo. Je fakt, že já vlastně jediný kamarádky, který mám, nebo který beru jako kamarádky, jsou vlastně holky mých kluků. Protože vlastně... A to si vem, že když se rozejdou, tak už s nima prostě taky kámoš, nebo taky vztah nemáš. Ne? No, tak už je hlavně nevídáš, že nemáš důvod se jakoby s nima vidět, nenapíšeš jasně. jim. A většinou musím říct, že jako zaplať pámuch, ani ty jako holky nepíšou mě. Jasně. Pak stalo třeba jenom dvakrát, nebo třikrát, že by nějaká bejvalá mi zkoušela vyloženě psát. Ale jinak mi jakoby nepíšou, takže tímto je tohleto vyřešený. Ale musím říct, že měl jsem nejlepší kámošku dlouhý léta, Rebeka, zdravím Rebeku, a ta byla fakt jako od školky a bylo to až, my jsme spolu chodili i na střední, ale na střední už jsme byli takový nějaký rozádaný. A nikdy jste spolu nic neměli. No právě, čum, my jsme spolu chodili jakoby už třeba ve školce, pak v první třídě, pak třeba ve třetí a tak dále, ale jakoby to chození bylo chození, jasně. Takže jsme fakt byli jakoby fakt nejlepší kamarádi prostě třeba do devítky. Pak jsme šli na střední a ona začala dělat nějaký blbosti, já jsem taky dělal svoje blbosti a nějak jsme se jako rozešli názorově, nebavili jsme se spolu chvilku. Pak jsme že byli na té střední, nějak jsme se začali zase jakoby bavit, že tam byla prostě ta historie, my jsme měli stejný humor, prostě byla fakt jako prdel a tak. A tam právě začalo to, že jsme tím, že už, jako, už nám bylo víc jak 15, že oba dva jsme byli a tím jako se to aktivní. A tím se to no a musím říct, že vlastně, no ne, hovno. To něčím jiným. Ona tam přišel u ní takový jeden jako průser a to tady nechci zabírat úplně. Ale vlastně jsme byli celý život kamarádi a pak jsme spolu začali blbnout a fakt jo, mladý prostě, že jo, divoký tady to, takže různě venku, že jo, jasně. Ve škole i třeba si pamatuju, jsme jasně, bomby jasně. Prostě. Ale jakože bylo to hezký, měl fakt rád jako chápu, člověka. Chápu, úplně tomu rozumím. A bylo to hezký. Ale vlastně s tady tím jsem měla zjistil, kluka že... v tu dobu? Ne. No, ale teď si vím, že kdyby měla kluka a ty bys tam byl jako kámoš. A dělali jste všechny tady ty věci. Jasný. Ale ne jako třeba přitom, ale už byste to měli za sebou tady to. Tak už nejsi jako regulérní kámoš. No nejseš, no. A ale jako už jsi momentě... něco měl, že jo? A ten týpek, když se jí zeptá a řekne, a měli jste spolu někdy něco? A ona řekne, jo, tak co to v tobě no, evokuje? Tak to je blbý, že už prostě to. Teda musím říct, že vždycky, když jsem měl holku,
a měla jakože moc kámošů a tak, tak já jsem těm kámošům dal jakoby hodně najevo, jak se budu chovat, kdyby jako zapomněli na to, jak jsem vychovaný já, jak vypadá můj vztah a tak dále. Protože takový to, kdy, já chápu, že když přijde kluk za holkou nebo holka za klukem, že se jde třeba pusu na tvář. Chápu to, nejsem přesně jako úplně v psychu, že už za tady to bych jako škrtil nebo něco, ale v momentě, kdy na sebe jako moc zbytečně šahají, nebo kluky leží... z prdele šáhne na to, jo, nebo ležej vedle sebe, no, usíná. Ne, a nebo, asi docela, tak to už nejsou moc. To dělají lidi, ale že... Dělají, že jsou kamarádi, kámo. Okay. A pozor, a že spolu třeba... koukají na filmy, vole, a tady to, kámo, ale... to mi nepřijde, tak okay. Tady, počkej, ale oni fakt jako třeba... Aha. Ale třeba fakt usínají u sebe, ale koukají na filmy a mě by tohle... Kde jsi spala? U Káji. Jo, pecka, víš, jako víš co, nebo ležíš s frajerkou, třeba je 11 večer a přijde jí zpráva, ahoj, co děláš? Proč jako, proč se ptáš mojí typky, co dělá v 10 večer nebo v 11 večer, co dělá? OK, jsi její kamarád, ale napíši přes den, jak se má, ne? Nebo tady to, nepotřebuješ to vědět večer. Hej, jako... jakoby s tomhle, já jsem asi, jakoby, jako mega souhlasím, jakože s tím, i co vy jste říkali, ale částečně... I jakoby ne, protože třeba jakoby s Karen jsem jako jenom čistě jakoby kámoš a nikdy to ani nebylo jakoby jiný a úplně, mně přijde úplně normální, že mi zavolá třeba v 10, 11 večer, hej, co děláš? To jo, ale že vy dvě lesby, ne? Ne, protože vy si fakt povídáte prostě, vy si fakt povídáte reálně jako kamarádi, no, jasno, ale ty jsi hlavně jako jsi úplně jako jiný člověk na vztahy, že ty máš úplně jiný přístup než obecně frajeři, který já znám. Ale tak ty ji nechytáš, nedáváš jí pusy, ne? No, znáš, jo. Objímáš jí, vole, nesedí. A ty jsi hlavně fakt jeden z mála kluků, který si myslím, že oba dva známe, který fakt umějí být real kámoši z toho. Ale i tak, kdybych tě neznal, tak bych nechtěl, aby moje holka byla kámoška. Jo, to jako by chápu. To jako, no to chápu, no. Když ale zase já na druhou stranu, kdybych třeba byl s nějakou typkou, ona by mi zakázala se bavit až už s Karen nebo s Vanis, tak bych s ní prostě nebyl. A chápu, že zvenu tam nějaká historie, jakoby, ale je, víš co, prostě, jakoby, já měl bych to vpít, protože teď vím, že absolutně nic, není absolutně žádná šance a nic. No, ale je to složitý, nic. Ale čum. Jakoby je, ale já třeba vím, že oni dvě jsou pro mě jakoby mega důležitý jako kámošky ale a nejde prostě bez toho. A teďkon ty by si byl zamilovaný do typky jako úplnej. A teď ona by měla dva takovýhle kamarády. A ten jeden... Tak měl nervy jako no, prase. No jasný, a s tím jedním ona by taky měla historii. No. Tak by si z toho byl v kámo. Jak, no jasně, že byl. Jako jasně, že byl, ale já vím a znám sebe. A vím, jo, že to je úplně jako, že, ale že to no samý, go ty, prostě. Ale to je přesně to, to jsou ty dva různý pohledy. Ty nemůžeš jí zakázat něco, co děláš sám. A právě proto... Právě, že já, můžeš. Jako můžeš, ale budeš bavit jak t***, jo. Ale zase na druhou stranu. Proto já tohle nedělám. Když se mě někdo zeptá, tak můžeme být kamarádky. Mně se teďkon stalo. Teď se mi stalo týden zpátky, napsala mi typečka, že ahoj, chtěl bych tě poznat, strašně mi přijdeš v pohodě, jsi hrozně sympaťák a tady to. Podívám se jí na Instagram a ona tam frajera. A já říkám, ale zlato, ty máš kluka jako. A ona říká, no já vím, já bych tě chtěla poznat jenom jako kamarádka, můžeme být kamarádi. Já říkám, hej, já na tohle nevěřím. Absolutně, nezlob se, já tomuhle nevěřím, že to takhle dokáže být. Víš, a ona, no já myslím, jako, že zajdem na kávu, tady to, a já říkám, hele, já prostě vím, že vždycky za něčím něco vězí, víš, a že prostě já osobně nedokážu být jen tak jako kamarád s holkama, proto... Byla hezká? Byla. Yes. Rozešla se už? Ne. ale třeba pak právě, vole, já jsem s ní měl jít ven a ona mi napsala ten den, jestli půjdeme ven a já jsem prostě nešel. Neodepsal se ani. Asi ne. Nezobrazil jsi to? Ani nebo ne, jako já jsem nevím, vole. Fuj, ty ale jsi prostě špinavec. Ne, nejsem, kámo. Protože nechci jí nabourávat nějak hlavu, protože jestliže je šťastná v tomto a chtěla kamaráda, tak já jí kamarád nebudu. Hmm. Já to neumím. No a já tomu jenom chci. Já bych ani s nikým dalším už ani nechtěl být takový kamarád. Já nestojím o žádnou další kámošku, která je fakt jako kámoška, jenom že prostě... jak klidně stojím o další jakoby třeba kámošku, se kterou ale jakoby budu i spát, což vlastně není jakoby potom jako normální kámoška, ale třeba vím, že bych prostě ani Venu, ani Karen, jakoby, že prostě to, že tam není šance, aby se tam jakoby, aby nějaká typka přišla a řekla, tak s nima se bavit nebudeš. Protože víš, já vím, že zvednu telefon, mám nějaký problém a dvě hodiny se bavíme a nikdy to není problém. A vždycky mi se všem jakoby poradí obě dvě, že jo. Já potřebuji mít asi nejlepší kámošku prostě, nebo jenom nejlepší kámošku a mít jí ve svý holce. Jako. No, jasný, když mám prostě holku, tak já bych nechodil s někým, s kým nemám i kamarádský vztah. Já s tou holkou musím se smát, musím si povídat a tak dále. A vím, že
vlastně jediná holka, kterou fakt budu mít rád i upřímně jako kamarádku. Samozřejmě, že když mám holku, jak jí miluji, jsem zamilovaný a tak, ale fakt jí mám reálně i rád jako kámošku, že se s ní cítím dobře. A je to podle mě jediná verze, nebo jediná moje verze kamarádství s holkou. Protože prostě pak, že pak jako přesně, já nevím, třeba ženy, holky našich kámošů, tak já fakt mám rád, dělám srandy, blbosti a tak dále, můžu s nima pokecat cokoliv. A víš, že si nikdy nic nedovolíš, že jo? No absolutně, a hlavně já mám jako to, že mě většinou padá pak už to, že když vím, že je dobrá, ale začne chodit s mým kámošem, tak já prostě jako automaticky dávám blok. A kdyby náhodou se mi třeba líbilo nebo něco, tak dám úplně jako ruce, protože nechci se s ní ani bavit, prostě vyhýbám se tomu. Musím že? Potvrdit. Já taky, no. Já jako si držím tady to jediný, a, ale dokážu se jakoby bavit s tou holkou a hlavně vím, že třeba mám i to, že když já mám holku a já třeba vyloženě pro mě, abych já mohl být s nějakou holkou, je důležitý, aby vsedla vám i. Protože prostě jsem s váma furt a v momentě, kdy vidím, že tam je špatná energie, já se nenechám jakoby nabourat celý můj život jakoby jenom kvůli tomu, že zrovna mi je s nějakou holkou dobře, to prostě musí padnout celý. A mám to, že když mám holku, tak já vím, že já můžu někam odejít, nechat jí prostě s váma a mám prostě v hlavě to, že jako vážně by byli tak hloupí, aby přišli od tak jakoby dobrýho člověka ve svém životě, že víte, že ať jsem jakýkoliv, tak vás miluju upřímně, jo. Ale říkám si, přišli by od takového člověka kvůli tomu, že by zkusili něco na nějakou holku, která se může objevit 400krát. A i to se stává. Jo, jako jo, ale musím říct, nebo stalo, že jo. A u koho? Všech o tom mluvil v minulém podcastu. Jo, tak to je koště, to není chábro, že jo? Ale, jako ale víš, bavili jste se bavili jsme se, jo, to jo, ale tak jo, jsem nikdy třeba nevnímal, jako vnímám vás. No jasně. Tak to myslel. Ale když jsem teďka říkal, jakoby to, že mi nevadí tu holku tam mít, tak to jsem myslel tebe, myslel jsem Alexa. Iva, Alexe, a nevím, Jíru, prostě jo, takovýhle lidi jsem myslel, že vím, že by mi v životě prostě nedělali do holku. Že jako upřímně, tohle kdyby udělal takovýhle člověk, jako někdo z vás, tak já už bych reálně nevěřil ničemu na světě. No, fakt, pro mě to bylo takový zklamání, abych nevěřil už nikdy nikomu a ničemu. Prostě to je pro mě taková jediná jistota. Že prostě vím, že kdyby třeba i ona to na vás zkusila, že ona by byla taková a zkusila tak to ještě akceptuješ. Tak jako já doufám v to, že byste jí buď flusli do ksichtu, nebo byste jí třeba dali naskakovaný koleno a loket reálně. Jako, kdyby tohle zkusila na vás. A ještě z její strany to třeba jako v uvozovkách akceptuješ, že prostě je pí*** co. Jo, ne, ale tak tady to já mám úplně stejně jako ty, že prostě když, promiň, že jsem měl. Pohoda. Ne, že jako i s těma bejvalkama prostě v tomhle, víš, že prostě... Prostě. Nechceš to... tom dělat bordel. A dobrý je to, že zároveň, to podle mě je důležitý pro spoustu lidí, aby to slyšeli, že my fakt reálně jako mluvíme mezi sebou o těch věcech jako hodně otevřeně a takový ty citlivý témata, ty věci, co jsou tabu, o kterých moc nechcete mluvit ani mezi chábrama, tak to my řešíme, že já nevím, třeba několikrát jsme řešili, že třeba jsem narazil na nějakou holku a ta měla třeba nějakou historii třeba s Prážou, ať už jakože aktivní, anebo jenom, že jste se někde potkali. A prostě my se hned ptáme, můžu, nemůžu, je to OK, není to OK. A prostě jsou taky ty chvíle, kdy se jako nechceš ptát, je to blbý, víš co, najednou vidíš tu holku a říkáš si, tyhle, proč vůbec se mi líbí, proč to vůbec v té hlavě mám, ale radši se prostě zeptám na rovinu a jak kdyby se ponořím do toho nepříjemného. A buď řekneš, je to problém, nebo to prostě není problém. A za mě je tohle absolutně naprosto správně, jak by to mělo být. A je to vlastně i poprvé, co to jakoby takhle jakoby mám, že to má i někdo jiný, nebo já jsem to praktikoval vždycky. Ale že já to takhle mají i ty ostatní jakoby okolo mě. Já jsem to chtěl mít takhle vždycky. Hodně lidí mi říkalo, že to kolem mě, jakože bejvalí kámoši a tak dále, že to tak mají. Ale upřímně až teďka reálně cítím, že vám můžu jako věřit. Že mám lidi, kterým fakt jako upřímně věřím. A fakt i kdyby chodil s největší prostě modelkou cokoliv, tak prostě věřím tomu, že byste jako mě nezradili. Že věřím tomu, že se můžeme pohádat, můžeme se vyhrotit, urazit cokoliv. Všechno tady tomu věřím. Ale nevěřím tomu, že bychom si udělali tady to. Že jsme se opustili jako kvůli tomu. Jako kdyby nějaká vaše frajerka na mě fakt něco zkusila, tak bych jí flusnul do ksichtu regulérně. A mimochodem, vy budete vědět, ale jeden z mnoha našich top kámošů, který vypadli z naší party, tak má holku a vidím, jak na mě kouká. Já už jsem jako nejsem dávno chábr, ten člověk mě absolutně jakoby nezajímá, nemám vůči němu absolutně žádný závazky, spíš naopak bych mu mohl jakoby chtít chcát na hlavu. A doteďka si pamatuju, jak jeho holka občas na mě koukla a já jsem jako samozřejmě, že v té době jsme byli za dobře, tak jsem jakoby vůbec nic nedělal, úplně jsem se to snažil jako ignorovat, prostě nereagovat na to nic, ale třeba teďka vím na 100%, že kdybych se s ním potkal, tak vím, že bych jí dal. Že by to, jako, ale myslím to tak, že bych jí dal, jako, že vím, že ona by se nabídla, takže vím, že kdybych chtěl, tak prostě jí dám. A třeba ta představa, já jsem s tím člověk byl fakt jeden jako z nejlepších kámošů prostě. Nebo byl to jeden z mých nejlepších kámošů. A vím, že jeho holka by mě dala. To je na hovno. A v tomhle je to fakt těžký, jakoby s tou důvěrou obecně je to těžký. A mimochodem, pardon, že to skočím jenom,
taková třešnička na dort, největší paradox je kvůli tady přišel o to kamarádství. No jo, já vím, koho myslíš, no. Už. Ty víš taky? Jo. A to jsem si jakoby taky všiml, no. Nebo o tom jsme se už i bavili předtím, takže jakoby vím, no. Hnus, já kdybych věděl, ale... že moje holka na vás kouká jako na nějaký sexuální objekt, nebo něco, prostě na objekt zájmu. Na objekt zájmu, tak no, jasně. Je to prostě hudý a potom je to s tou důvěrou jakoby hrozně těžký. Ať vás má ráda to, jo? No. Ať vás má ráda za to, jaký jste a za to, jak vy máte rádi mě a jak mám já rád vás. To všechno je super. Ať vás bere jak bráchy, švagry, cokoliv, tohle všechno chápu. Ale prostě nedokážu si představit, že by jí nebylo trapný se před váma slíknout, nebo že... Víš, takovýhle ty věci prostě, že... Nevím, tady to prostě hrozně nemám rád. A představa, že bych měl mít holku, která takhle by tady to dělala, tak nevím, asi bych byl radši sám na konci života. No jasně, no. A když se ti něco takového stane, tak je to potom hrozně těžký jakoby, s nějakou důvěrou a tak. Já si třeba každýho člověka vyzkouším. Jakože každýho člověka si zkouším, ten člověk o tom ani neví. Ty vás vlastně si zkoušel. Ne, ale jakože a proto, prošli jsme? Prošli jste. Tak já jsem prošel úplně tak ty... hvězda. Hej, já si ani nepamatuju. Sedli jste si hned první den, nebo ne? Já myslím, že jo. Já myslím, že jo. Jakože vím, kde že... Kde jste se viděli poprvý? To nevím, kam já vím, že my jsme se znali a že já jsem ti nějak vyprávil o Jarově. Říkal jsem, že tady to, že jo. Že jsem tě hrozně jakoby vychválil. A řekl jsem ti, že je dobrý. A na základě toho ty si jako vím, že si hned jako nabíhal do toho, že jsi nedržel odstup do toho kamarádství. Jako nedržel jsem si odstup, ale stejně, a to bylo i stejný u tebe, i u vás, tak stejně jsem si musel to párkrát vyzkoušet a potvrdit si. Jak jsi to pamatuješ si to? Kamo, nepamatuju, ty vole, ale vím, že jsem to, jakoby, že tam bylo víc situací, jako jedna z nich byla ten Woodhouse. To jsem hej, mě se chtěl brčet, než mejdi. To bylo jak jste se pohádali. To bylo po podcastu tady, když ještě s Vaňou jsme točili podcast. Jsme tady točili podcast a potom ten vůhod. Jste byli v hrotu celý den úplně. No, ale to bylo, a to byla jedna z nich, ale bylo jich jakoby víc, kdy já jsem si prostě vyzkoušel, jestli to je OK nebo ne. A víš, co mám? No. Teďka nedávno se stalo, něco bylo s malou, bylo jí blbě. Jo, s tím myslím, telefonem. Že to bylo tady dokonce. Tady, jo, bylo to tady, já jsem tady byl. Tak v tu chvíli, jak jsem viděl, že prostě jakoby je nasraný, že ho z toho naprosto to chápu, v momentě, kdy jde o vojou malou, tak i já vytahuju nůž a klidně zabijím. Jakože takhle fakt jako to beru, prostě jsem strejda. A ještě jsem jeho brácha, takže všechno to chápu. Ale prostě jsme se pohádali tady to. A viděl jsem, že na mě vyjel a fakt jsem viděl, že jako není v právu, že jsem nic neudělal. A teď jsem viděl, jak tam je ta hrdost, ty nervy, ten stek a prostě znám to, já to mám úplně to samý, že prostě i když víš, že si prostě ne, prostě mám pravdu já. A jak pak řekl pro mě a jak mě chytil. A úplně řekl brácho, fuj, já se chceme reče stát. Fakt, jakože mám fakt skoněný oči, normálně. To bylo tak silný, ty jeden hnusný. Fakt, mám skoněný oči. Dobiju vás tady oba Fakt, ne, to jsem si říkal, že víš, takový to prostě velký prostě odporný gorilák. Tak prostě frajer z největších nerů a já jsem mu viděl, to bylo upřímný stek. To jsem mu i volal pak, nebo psal, že jsem na něj extrémně pyšnej, že dokáže takhle dát hlavu dolů a že to je za mě úplně úplný chlad. On je takový, že přijde a trefí frajera mu jedno, jestli je takový, no takový, prostě nemá strach. Ale já si nejvíc na něm všímám a vážím takový ty odvahy, kterou některý lidi můžou brát jako slabost, nebo ji třeba nechápou, proč to dělá, ale já to vidím. Chápu ty příčiny, proč to udělal, co se mu zrovna honilo hlavou, kolik sil ho to muselo stát, protože najednou potlačí své ego prostě, a tak dále. Tak ty hnusáku jeden, tak tady to mě třeba zabilo. Pohodě. Neřešte to, kluci, já prostě jsem takový. Ideální zakončení. Ale já vím, že jsem prostě kámo, já když jsem kámoš, tak já jsem kámoš na život prostě. Já se nebavím s každým, to víte. Že jako OK, čau, nazdar, máš se, brácho, všechno tady to, ale kámoš jsem jenom pro pár lidí, jsem jenom fakt pro pár lidí. Myslím, že náši stejně, no. A že fakt jako, a znám lidi, kteří, jo, ty můj chábr, ty vole, tady dobré, já mu zavolám a tady to, kámo, já nikdy nikomu nevolám, jen tak. Hele, když třeba s Lovema, volám buď tobě, nebo tobě, když jsem prostě, víš, nebo tady to, nevolám, kámo, lidem, co to, včera se mi stalo, že mi zavolala typka, kterou jsem se viděl jednou v životě, ale kámo nic, ani nenabíhačka, nic, srandy, kámoška, vole, normálně jakože, ani ne kámoška, prostě známá člověk, kterýho jsem viděl jednou, ale byla prdel prostě. Hele, já bych potřeboval si s někým promluvit, ty vole, a tady to, necítím se jako OK, a já říkám, ty vole, myslíš si, že já jsem ten pravý člověk, s kým by si měl jako mluvit, když se vůbec neznáme, jako. Víš, a ona úplně, ne, ale tak jako jde z tebe dobrá energie a tady to, ty vole, že nevíš, s kým se má pokecat.
Já říkám, hele, tak mi dej telefonní číslo, já ti zavolám. Jsem jí zavolal, mluvil jsem s ní asi 10 minut, ale vlastně já říkám, co z toho jako je, jako, co z toho máš, že prostě vlastně nic se ode mě nedozvěděl. Ona, no já mám teď takový jako klid vnitřní. A co? Hustý. Mm-hmm. Víš, jakože... A ty jsi s ní viděl předtím osobně? Kamu, jednou, vole. Jako a jakože že... náhodou jste se potkali, nebo jste se napsali a sešli jste se? Ne, to vůbec, takhle vůbec jsme se náhodou potkali. Cože? No jasně. Co dělím, že jsi dal číslo? No, ne? Já, no, já jsem vlastně. No. No, to je jedno. ale ona je jakoby taky z toho, jakoby z poměru, že zná jako známý lidi a tady to, že to není jako, že snad blbka, která jo, by, takhle, vole, rozdávala můj telefon nebo takhle. Ale bylo to jako hrozně jako překvapivý. Moc se omlouvám. Mini důležitá slůvka. Ne. Prosím vás, zapamatujte si a tohle to tady tu část teďka, co uslyšíte, fakt natočte, vyskrýnujte a dejte si to třeba na Instagram a tak dále, protože to věc, kterou vás očividně nenaučili doma, nedávejte cizí číslo. Prostě pokud to číslo není vaše, tak se musíte zeptat dotyční osoby, jestli té osobě nevadí, že ho někomu dáte. Je to extrémně neslušný a věřte mi, že spoustu lidí třeba nesnáší telefonování nebo prostě má celý den práci nebo něco. Nedávejte cizí čísla. Naučte se, prosím, tak. Moc se omlouvám. Yes, já tady k tomu jenom, kamo, normálně si vypněj, ty nedovolají cizí čísla. Já jsem to udělal a mi se prostě nedovolá cizí číslo. A já mám úplně v jestli se mi někdo nedovolá, protože... Jenže já potřebuji zvedat některý cizí číslo. Já vím, ale jakoby takhle, čum, když se mi ozve někdo a je to spolupráce, tak ten člověk si prostě najde tu cestu, dobrý, nezvedne mi telefon, má e-mail a napíše mi na e-mail a já mu potom řeknu, OK, pošli mi číslo, já si tě uložím a zavolám ti. A mám to takhle teda měsíc a udělal jsem to kvůli tomu, že v jednom beta videu se líklo moje video. Moje číslo teda. Takže mi volalo ranec lidí. Ne. No a kam mě volalo prostě, já nevím, třeba 300 lidí za den. Jakože fakt jako nesmysl úplně. A já říkám, tak mi poradil právě kamošek s tom vypnout, takže se mi nikdo nedovolá. Prostě cizí číslo, pokud nemám uložený, nedovoláš se mi. A jakože se ti ani neukáže, že ti volalo? Ukáže. Ale mě, když se ukáže, že mi volalo cizí číslo, tak já se rovnou blokuju. Fuck jo. Jo, já se to blokuju tam v... Protože jakoby, když mě někdo jakoby chce, tak můžeme napsat na Instagramu, na Facebooku, no jasně. Na e-mailu a prostě si to sežene a mě to upřímně vůbec nezajímá, protože i kdyby to byla spolupráce. A ono už je to i taky staromodní, ne? Co myslíš? Třeba volání na telefon na číslo. No. Jako, a hlavně je to takový zbytečný, na co se s těma lidma budeš vykecávat. Chci vykecávat s tím, kdo buď se mnou chce řešit peníze, anebo je můj kámoš. Jinak mě to prostě nezajímá. Já kdo první peníze, ne? Ale je to pravda, vole. Jako, že... že jsou první peníze. Ale... Pohodě, teď to přiznám. Ty jsi idiota, kámo. Tam... Máme to natočený. Do prdele, ty jste fakt kryp. Ty vole. Láska. No. Ale teda musím říct, že já třeba nesnáším telefonování jako kolikrát i jako s váma. A já ne, tak jako to víte, že já jako moc nezvedám telefony obecně. Má, jako zrovna teda mám dvou, jo, ale... No. Ale... Mám záchvat, když mi nebereš telefon. No tak ty mluv! Tak jako ty nebereš ještě nikdo z celý naší party, nikdo z těch lidí, který mám rád, není tak odporný, co se týče zvedání telefonu, jak ty. Ty jsi úplně hnusný člověk, když ti volám. No dej huba, no skruť to. Tak kroutíš prostě a proto nedošáhneš na to tlačítko zvednout. 16krát mu volám. 16krát nic. Já včera taky, že když jsme se viděli. Ale pak volá cizím holkám a vyslechne si jejich problém, ale že mu volá brácha, to ne. Prý, povídej, řekni, co tě trápí, holčičko. Počkej, volá mi refiu. Já mu to jenom típnu, volá mi refiu. Zavolej mi radši na druhý číslo, ať nevidí refiu, že z toho, že zvedám někomu jinému. Špinavče, úplně to je pravda, to vím. Je to tak. Má Alcatel nějaký, který poslouchá problémy cizí volej. Ne. Ale kolik šancí je správný dávat lidem? Taky dobrý. To je docela s tím můžu, i spojený můžu částečně. Můžu říct jeden příběh? Pojď. Když jsem byl v Big Bossu, ještě předtím, než jsem byl v Big Bossu, tak chvilku předtím rok a půl jsem dělal že nějaký věci na ulici a měl jsem málo peněz, bylo to jakoby hodně malý. A měl jsem na výběr, buď investovat prostě do projektu a doufat, že mi to vyjde, anebo pokračovat dál, že fakt těch peněz jakoby bylo málo. No já jsem řekl, že budu investovat a měl jsem dva producenty. Jednoho nebudu vlastně jmenovat, a měl jsem prostě dva producenty. Obouma jsem byl kámoš a oba dva byli jako dobrý. Jeden byl hodně jako naskillený, že fakt měl jako know-how, dělal tehdy ještě Zvičem a tak dále. Byl snad i pod tím jejich labem Golden Touch, nebo nevím, tak jak Scoop Entertainment se to jmenovalo tehdy. Mm-hmm. Byl fakt jako šikovný. A druhý byl v jednom z tehdejších největších pražských labelů. Ten z toho pražského labelu byl úplně v pohodě. Domluvili jsme se na nějaký ceně, bylo to myslím, že nějaký pálo a nějaký keše. Všechno bylo ready, dodal mi beaty, dodal mi stopy, všechno v pohodě.
druhý člověk byl takový, že fakt měl bomby a já zrovna ty jako lepší tracky měl na jeho beaty, takže jsem ho fakt potřeboval a já tehdy nevěděl, že existuje BeatStars a tak dále a prostě přišlo mi to jako, jako jediná volba vlastně, neměl jsem na výběr tehdy. Jak sehnat beat? Tak. Jak sehnat beat. Tak jsem ho potřeboval a domluvil jsem se s ním, že mu hele, tady máš nějaký peníze, nějaký pálo, udělej mi ten beat a teď mu prostě měsíc třeba neodepisoval. A pak mi prostě napsal, hele káma, prostě nemám vibe, potřebuji se prostě ještě spálit, jako abych mohl vůbec něco dělat, tak mi dej ještě nějaký pálo a to prostě udělám a třeba ti přehodím beat nebo něco. Tak jsem mu nesl pálo, zase nic. A takhle jsem ho třeba přeplatil třikrát, aby něco bylo. A pak už, že on chodil tehdy s mým bráchou do třídy. A protože byl fakt, nebyl to frajer, byl to a já tehdy jako jsem docela jel jako bomby nějaký na ulici, věděl jsem, že prostě bych ho praštil a šel bych k zemi. Tak jsem už na něj jako vyjel, říkám, kámo, co to je tohle, že já ti tady platím. A Fred mi na to odvětil jednou větu a ji mám doteďka v hlavě, nikdy si to nezapamatuju. A říká mi, kámo. To je nikdy si to nezapomeneš. Teda, nikdy to nezapomenu. Řekl mi. Nemůžu zapomenout. Tvoje písnička, pan Solo, koncert. Promiň. Nic se neděje. Fred mi řekl větu, je to tvoje chyba, protože ty jakmile řekneš jednou ne, ale znovu to povolíš. Tak seš ten ty, tak seš ty ten, který to posral. Protože když jednou řekneš ne, tak si prostě zatím musí stát. Jednou s tebou někdo tak když s tebou po druhý, to už je jako tvoje vina. Poprvý za to nemůžeš. Ale jakákoliv šance navíc je tvoje chyba, protože ty ses nepoučil z té první lekce. A to je za mě jako, přesto je to úplný ten člověk a vlastně s ním nemám ani dobrý vztah, že on mi pak dva roky na to jsem byl s mámou na narozeniny, máma měla narozeniny, byli jsme na rodinném obědě a v tu chvíli mi frér začal psát, že chce nějaký jako prachy ještě za beaty, který už byly prostě x let venku a že jestli ne, tak to bude řešit přes soudy a tak dále, že jo. Takže prostě krysa, takže já na toho člověka mám fakt jakoby špatný vzpomínky, že to prostě koště, ale tady to je dal věc, ti lekci. Tady tu lekci mi dal a já si ji doteďka pamatuju, nikdy ji nezapomenu. Prostě v momentě, kdy s tebou jednou člověk nemůžeš za tak to. Tak má tendenci s tebou podal jako víc. Pokud tomu dáš, pokud mu dáš druhou šanci, třetí, čtvrtou, pátou, tak každá tady ta šance, jestli se postaví, je to tvůj problém. Hele, já u Práži třeba vím, že u něj jako někdo p***nou, tak je konec. Jo, no. To já vím. Jeden můj rodinný, takový vysoký známý. No, nevím. Jako a ani tam to... Nevím. Na začátku měli jsme točit taky nějaký videa na YouTube a jo, už vím, že byl někde na Mejdanu. Jo, a já proti němu nemám nic špatného, jenom prostě jakoby ho pozdravím, povím se s ním, ale to končí. Ale no jasně, a jakože on hlavně hlavně sám za sebou. No jasně, on přišel o nějaký možnosti, teďka, že už to je docela dlouho, mohl být docela známý, mohl fungovat a mohl dělat i jiné věci než teďka. Mohl dělat jiné věci než teďka, ale tím, že je prostě degeš, tak jo. A mě to prostě uděláš tohle jakoby jednou a mě už to neto. A to stejný udělal i, nechci jmenovat, ale ten týpek, co ti psal tý typce. Jo. Víš, jo? Jo, vím, a jak ti... Já jsem, jako nic špatného, to za sebou úplně to stejný. Já jsem mu nabídl něco s natáčením, říkám, já jsem s ním v tu dobu jakoby dost bavil. A ani teď s ním nemám jako špatný vztah. Jo, tak prostě on dělá srandy a tady to, že jako s ním právě, neprdel. Že prostě v pohodě, ty vole, a tak. No a právě jsem mu nabídl nějaký natáčení. A pak jsem se dozvěděl od jednoho z vás, nevím kdo, myslím, že to byl ty, že to by pak říkal, že to dělat nechce. A já úplně, že... Tak ale mi to řekni, protože je on, já jsem na něj, dobře, já všem, no právě, já jsem na něj třeba čekal, on prostě nepřišel, ale on to jednou udělal a mě už to nezajímalo, mě už to potom bylo úplně uprdele, ať chtěl cokoliv, jakoby potom chtěl něco na nějaký track a tak, říkám, že nemůžu, ať si mi ozve potom. Víš, jakože... Ale to já mám třeba jeden příběh, já jsem měl kamaráda a přesně jak říkáš, když to jeden udělá, jako, tak to udělá vždycky. Já jsem ho měl, ty vole, od 10 let, kámo. Okej. Okay. A jakože to byl fakt nejlepší kámoš nějaký? Byl to fakt jako hodně, hodně dobrý kamarád. Tak jako je Kuba, tak tenkrát ten člověk byl taky jako takhle vysoko. Čeho, to byl to fakt jako chábr. Hlavně ti je podobný. Zhledově nebo chlání? Já mám zhledově. A on, kámo, jednou mě podělal. A podělal mě, kámo, měli jsme dělat nějaký biznis, on mi říkal, brácho, potřeboval bych toho tolik a tolik, a já říkám, ty vole, takhle narychlo, jo, a on říká, ale potřebuji to na dluh. A říkám, ty kokos. To mi neříkáš, že kolik peněz. No a já mu říkám, hele, OK, není to problém, já to prostě dám, víš, takže prostě to vyřešíme. No, takže já jsem se zařekl u týpka, dám tady to, a když mu volám, kámo, že OK, mám to, tak si proto přijeď, ať prostě to vyřešíš. Tak brácho mi přestal brát telefon. Ne. A pak, vole, pak mu volám, zase jsem mu dovolal, asi po 5 hodinách. On, já už jsem to sehnal jinde. A já, OK. Říkám, dobrý, tak jo.
jsem mu vynadal totálka a říkám, ty počkej, ještě potkám, ty vole. Ty. Víš, jakože tady to. A on, nemluv do telefonu, říkám, tak ty jsi Escobar, ne, ty úplně jsem dostal záchvaty. Křeč. No, ale odpustil jsem mu to. Fuck jo. Odpustil jsem mu to, říkám, hej, jsou to lové, prostě není to, vole, nic tady to. A potom se stalo, doufám, že to uvidíš, ty loutko jedno. Potom se stalo to, že on dělal s mojím bráchou v práci. S nejmilejším člověkem, co kdo může kdy poznat. Což můžu potvrdit, že kámo, miluju ho nejvíc na světě a nikdo se mu nevyrovná. Nikdy. Nikdy. V tom, jak má velký srdce. A tady ten vole, měli tam dělat nějaký prostě jak se to jmenuje, nějaký vole oprávnění. Oni dělali na ještěrkách a měli dělat nějaký oprávnění. Každý rok se to dělalo, jakože řidičák znova. A on to dělal jeden můj známej, ty oprávnění. A vole, on mu zavolal a říká, kámo, mýmu bráchovi, hele, ty vole, sehnal jsem toho za nějaký peníze. A řekl mu, úplně přepal. A on říká, ty vole. On říká, no, tak když tak, tak já to ještě zkusím u jednoho mýho kámoše, řekl můj brácha. A prostě to, jenže ten kámoš byl úplně ten samej člověk, který mu volal tady ten. Takže můj brácha zavolal tomu frajerovi. A on říkal, no lidi, já jsem volal Láďovi, že to stojí vole 1500 třeba. Chápeš? Takže on ho chtěl udělat. On ho chtěl udělat, kámo. Třeba 3000. Ne. Špinavý, kámo. Ne. Rozumíš tomu? Hej, a teď on vzal, můj brácha mu volal a říká, brácho, ty vole, jak to, a on, no, on vlastně, teď volal Láďa a říkal, že to, no, že každý ho natáhne, nebo takhle nějak to bylo. A já, cože? Teď mi to říkal brácha. Říkám, co se mi děláš? Hej, a teď můj brácha zavolal a říká, hele, já jsem volal Kevinovi, teď on volá a tady to, a on brej. Jo, kámo, ty vole, tak hej, tak uděláme to na ty v práci, ne, víš co? My si to uděláme za normální peníze a jim to uděláme za víc. A ještě ho chtěl namotat, brácho, mýho bráchu, kámo, nejhodnějšího člověka, co znám, ho chtěl udělat o 3000 a přišel o nejlepšího kamaráda. Kámo, já jsem mu to neřekl, já jsem ho pak měl na židli, když jsem ho stříhal. A říkám, mi chtěl podělat bráchu, jo. Říkám, ty si koše, ty vole. More skoro tam brečel, more. A když jsme hráli v Aši, tak tam byl a tak asi mě natáčel. More. Ne, ne. Loupák. More, takže jestli to slyšíš, šáň si do svědomí, už nemáš ani kamarády a píšeš lidem, aby ti přišli na svatbu, ty. Loupáku, protože, more, nikdo za tebou už nestojí, ty. Debile jeden. Tipy. No, takže já taky, kámo. Měl jsem se poučit z toho, že mě podělal poprvý a potom mě podělal po druhý brácho a ten člověk u mě skončil. Já neříkám nedávat šance lidem. Někdy se může stát, že se prostě něco ale prostě asi je to tak, že když to udělá jednou, tak to udělá pokaždý. A to samý si myslím, že když podvedeš holku, tak ji podvedeš po druhý. No jasně. A když tě podvede holka, tak tě podvede po druhý. Je to tak, mám ještě jeden příběh, ty si toho člověka neměl rád, přišel k nám do party a neměl auru dobrou. Byl to kámoš, kterým jsem prostě jako. Co pouštěl tracky v taxíku? Jo. A co pouštěl mi tracky, když jsem chcel? Tak s tady tím člověkem jsem zažil jeden příběh, dělali jsme spolu nějaký aktivity, nebudu říkat co, že by hodně lidem mohlo dojít, o co jde. Dělali jsme spolu nějaký aktivity od dětství, byli jsme fakt nejlepší kamarádi, nebo můžu říct, prostě dělal jsem s ním hudbu odmala. A byli jsme fakt chábři, všechno bylo prostě v pohodě, zažívali jsme spolu bomby, hráli jsme spolu tehdy automaty, měli jsme spolu první mejdany, první holky a tak dále, že fakt jsme jako zažili spolu hodně a fakt jsme spolu dělali dlouhou hudbu. Pak jsme se v nějaký určitý čas rozešli, protože já jsem šel do Big Bossu, začal jsem rapovat, on tehdy odjel do cizí země, tam dělal nějakou práci. A každý jsme byli jakoby nešťastný ve svém životě, stal se nějaký průsery u obou, že jsme prostě úplně byli v prdeli a on tehdy musel odjet na takovou dovolenou takzvanou na nějakou dobu. A tam se prostě změnil. Od té doby, kdy se vrátil, už to byl prostě jiný člověk, už to nebyl ten chábr, takže jsme se tolik nevídali. Ale já jsem se mu snažil furt nějak pomáhat, nabízel jsem mu, že prostě hele, já ti můžu nahrát zadarmo a tak dále. Třeba třikrát jsem mu domluvil prostě celý EPčko, že nahrajeme a tak dále, třikrát se na to a pak nějak po čtvrtý jsme se bavili i my. Jsem se začal s náma jakoby zase vídat. A ne, to bylo ještě předtím. A než jste se seznámili i vy. No a my jsme se v této období bavili a já jsem v té době jel docela bomby. A pomáhal jsem mu, že neměl peníze, takže jsem mu prostě dával taky nějaký věci na kredit a tak dále. No a frajer udělal to, že v den, kdy já jsem se měl stěhovat, tak on byl jediný kámoš, který byl domluvený na to, že mi pomůže mě odstěhovat a plus ještě byla domluvená máma, že ona bude uklízet ten byt a já budu s tím kámošem stěhovat.
byli jsme domluvení, že třeba v 5 je sraz u mě a v 6 přebíráme klíče od toho bytu a musím doplácet ještě kauci. A měl jsem prostě u sebe přesně nějaký jako love a chyběly mi nějaký love. A on se zrovna za mnou stavoval a říká, hele, já tady mám frajera, mu to jenom hodím a přinesu ti peníze zpátky. Říkám, tak mi to nenos, ať se nemusíš furt otáčet, dáš mi to v těch 5, až půjdeme stěhovat. A byly to ty love, co jsem potřeboval na to stěhování, na předání těch klíčů. 5 hodin, on nikde. Mu volám, nezvedá telefon. Říkám, co je sakra? Tak čekám třeba 15 minut, říkám, musím jet prostě, že jo. Tak jsem si narychlo sehnal někde love, dal jsem tam, přebral jsem byt a on furt nezvedal telefon. Říkám, no jak mám já teďka odstěhovat celý byt úplně sám, když tam máš věci, já nevím, třeba gauč a tak víš, takový ty velký věci, co prostě neodneseš sám. Jasně. Do toho se mi ten den při tom stěhování rozbilo auto. Takže já jsem stěhoval byt celý sám, do toho jsem ho naháněl všude, kde to šlo. Rozbilo se mi auto, takže jsem si měl půjčený od strejdy Artyoma skútr, na kterém jsem dostěhovával věci, bo tehdy z Palmovky do Bohnic. Takže já jsem jezdil se skútrem a takhle s pytlama. Jak nějakým perským filmu úplně. Já jsem jezdil, stěhoval jsem to třeba do dvou do rána. Bo jsem protože třeba první 2 hodiny jsem si říkal, tyhle, nestalo se mu něco, jestli ho někdo nezaříz nebo něco. Pak už jsem si říkal, ty vole, on hrál automaty, že jo? A prostě nevyléčil se z nich tak jako já prostě. Mm. Co když, a než jsem si říkal, to byl fakt člověk, před kterým bych dal reálně na stůl milion. A věřil bych, že se nestratí ani koruna. Fakt, jako jsem uvěřil. No a pak už bylo těch 11 večer, už jsem prostě měl dostěhovanou půlku baráku na ta jenom byla sticha. Ta říkala, že mi pak vyprávěla, že ta radši nic neříkala, že viděla jsem fakt nerve, že stačí jenom trošku jakoby do mě ťuknout a vybouchnu úplně. Tam mlátil do věcí, fakt křeče jak svině. A už jsem řekl, že na to začnu volat kámošům, jestli neví, kde je, nikdo nevěděl nic. Začnu volat rodinným příbuzným, nikdo nevěděl nic. Volal jsem tátovi jeho a jeho táta, že jo, policajt, prostě správnej chlap, jak svině, prostě rovnej týpek. A říká, hele, nevím. Říkám, co teď? Tak už jsem si sehnal číslo i na jeho mámu. Mm-hmm. A já znám jeho mámu prostě odmala. Já znám, kým chodil na běž, mi bylo 12, třeba 13, prostě krásný vztah, on snad u nás milionkrát spal, už když nám bylo třeba 13. Víš, že prostě fakt se známe, prostě dlouho, byli jsme fakt bráchové. Teď volám tý mámě a ona mi říká, no, prohrál ty peníze. Teďka byl u mě a já jsem mu ty peníze dala, půjčila se moje a tě jede odvíz. A já, to si já, to srandu. Než frér dojel ke mně, s těma penězma od mámy, jak je prohrál znovu. Ne, ty. Tak je prohrál znovu. A já říkám, co teď, jak tohle může někdo udělat? Tak jsem samozřejmě v nervech volal jeho tátovi, mámě, řekl jsem jim, že ať věděj, co udělal, jak se zachoval. S ním jsem se pak skontaktoval a on má jako obrovský štěstí, že je fakt jakoby malej, že to je fakt malej klub, že bych mu rozšlapal hlavu hrozným způsobem, ale já vím, že bychom se za něj šel sednout tehdy, takže jsem si řekl, že to je prostě vlastně koště bezcenný. A tehdy mě jakoby fakt zradil jako svině. To byl první jako první. A ty se s ním stejně potom ale no, a to je právě to. První lekce, za to jsem nemohl, no počkej, ještě nejlepší na tom je, že já jsem se s ním přestal bavit, on mi pak ty peníze jako vrátil. Po pár měsících jsme se za mnou zase jakoby nějak zastavil, že já jsem mu chtěl pomoct, že jsem věděl, že to je prostě průser, že automaty jsou zlo. A i když jsem ho na něj nastraný, trošku jsem mu chtěl pomoct, takže já jsem mu znova dal nějaký věci na kredit, za nejlepší ceny a tak dále. A pak jsem se dozvídal od jiných lidí, co on nevěděl, že já jim dávám taky. Že o mě vypráví, že dávám nejhorší věci za nejhorší ceny. Tohle skončilo, pak jsme se neviděli třeba 2-3 roky, pak si přišel ty a já mám to, že od té doby, co přišel Jára k nám do party, tak já reálně jsem jako mnohem přísnější na svý okolí. Že prostě, když vidím, že někdo tak prostě rovnou řeknu, hele, jdi do p***e, nezajímáš mě. A hlavně, když už já chci podlehnout, tak on přijde a řekne, hele, vidím Mauru. A já vím, že já, i když mu řeknu, mě to nezajímá, tak stejně se do 2 týdnů ukáže, ten člověk je. No a přesně to řekl tuhle tu auru na tady toho člověka, já mu 2 týdny pomáhal, za 2 týdny přišel pruser, ukázal se opět tak něčí koště a odepsal se. Co se tam stalo vůbec, já si to nepamatuju. On, že já jsem mu platil hrozně moc věcí, že jo, všechno a on pak úplně, já jsem mu pak z prdele nějak řekl na náplavce jednou, ať sežene číslo, na, jo, tam má nějaká stará flérka a říkám, dělej, jdi se na ten číslo, když sežene číslo, koupím ti boty. A Fred prostě za ní šel a řekl si o to číslo, že jo, a pak třeba nevím, jsem... Takže 60krát si řekl o ty boty. Jo, 60, jakože fakt. Tak jsem mu jako, jo, a počkej, a já jsem mu je koupil, a pak jsem mu tam na nich něco roztrhl nebo co, a on za mnou přišel s tím, a tě vrátím, jestli mu jako můžu vyměnit. A to jsem si řekl, kámo, já mám doma boty za 30 talířů z Dolce & Gabbany, mám to roztrhlý a ani já sám to nejdu vrátit. No, jasně, na to, že bych řešil nějaký pochce
ty za dvojku, za to, jestli šel zeptat na číslo, pro někoho ještě cizího. Hmm. A to jsem si řekl, a pak se tam ukázaly nějaký věci a řekl jsem si, že úplně chudou, že to je prostě koště bezcenný. A pak si pamatuju, že jsem ještě seznamoval s lidma, s jedním mým trenérem, nebudu říkat s jakým, na jaký sport, ale seznamoval jsem s tím trenérem, ten ho začal trénovat. On mu ten kluk předplatil nějaký peníze na tréninky a pak, jak jsem se s ním pohádal, tak přestal cvičit a řekl jemu o peníze. Ať mu to vrátí, ty peníze, tomu trenérovi. A trenér, že jo, že byl mladý kluk, neměl prostě peníze, že jo, prostě. Aha. Tak mi to napsal, co s tím, tak já jsem ještě zaplatil ty peníze jemu. Říkám, nádej mu to, koštěti. Říkám, na, sežer si to drobáky. Ale kámo, s těma prachama je to fakt crazy, protože některý lidi jsou na to schopní fakt se jakoby, jsou prostě blázni, skrzlové jako. Jo, úplně ale. Jakože, kámo, já třeba ještě tady k tomu, víte, jak jsme byli v Mostě, no. Na koncertu? Jak jsme tam byli v té backstage, jak tam byli i lidi. No tak jeden z těch lidí, co tam byl, tak mi jakoby dluží prachy. Už dlouho, ale nebo dluží. Já už to jakoby neřeším, protože se to stalo ještě než jsem odjel na Zeland. OK, takže dlouho. Já už jsem mu o to ani neřekl. Ale spíš to bylo tak, že já jsem půjčil dvěma, jednomu 6 a druhýmu 2000. A nevím, komu bylo 6 a komu 2, už to nepamatuju, je to třeba 6 let zpátky prostě. No a já jsem vlastně ty prachy jim půjčil s tím, že ale odlítám na ten Zeland a že potřebuji, aby mi to poslali. No já jsem samozřejmě odletěl, byl jsem rok pryč, takže mi to samozřejmě neposlali, že jo, jestli na mě dva. A já říkám, ty dobrý prostě, že jo. Ale tam jsem si viděl docela hezký peníze a když jsem se vrátil, tak jsem měl dost peněz, říkám, čo fuck it, budu to řešit prostě zbytečně, ale se budu s někým hádat. Stejně bych někomu zaplatil, aby to vyřešil, takže by mi to stejně ve finále stálo plus minus stejný prachy a nic bych si nepomohl. Ale nikdo by neřešil 6 tisíc. No, to je další věc, no. Ale teďka právě jsme tam byli, že jo, v tom klubu. No a samozřejmě, že za mnou přišel, že jo. Ale moje reakce není ta. Ty mi dlužíš prachy, ty tohle. A on na mě mluví a já ho prostě ignoru. A to je podle mě mnohem jakoby horší, protože mě nějakých 6 tisíc vůbec nezajímá. Můžu mu to hodit do hube. Jo, a ten druhej, já nevím, kdo byl 6 a kdo 2, a ten druhej, tak ten mi psal skrz, že on je fotbalista, nevím, jestli ještě furt hraje, ale myslím si, že jo, tak skrz nějaký fotbalový věci, že jsem někde byl a že jestli mu nemůžu pomoct tímhle a tak, že jo. Co, ještě si řekl o pomoc. No jasně. A já jsem samozřejmě na to vůbec neodepsal, že jo. A mně se právě tohle stalo tolikrát, že to je přesně důvod, co říkal Jara, že proč já jakože nikomu nikdy, nebo ne, že jednak nevěřím, ale zároveň můžeš tou já jednou, tak je prostě v píči. Úplně jakože to prostě, no prostě tak, no. To nebudu rozebírat na dlouho, protože jsem mluvil hodně, ale jeden člověk reálně něco posral, dal jsem mu druhou šanci a fakt dokázal, že si ji zasloužil. A to chci jenom říct, Vaniš, brácho, jestli mě slyšíš, byly chvíle, kdy jsi byl pro mě totální idiot a kripl a teďka seš za mě jeden z nejvíc důležitých lidí v mém životě a obdivuju tě za to, jak ses dokázal změnit, jak se staráš o rodinu a jaký je z tebe chlap. Byl jsi žena a teď seš fakt reálně chlap a cením to jako svině. Hmm. Tak tímhle bych uzavřel tohle téma a budeme na další. Celkově YouTube a dal bych Hero. Jo, jedeme hodinu necelou, no, 50 právě. Minut. Tak jo. To znamená, dámy a pánové, ještě jednou děkujeme, že jste koukali na YouTubeovou verzi Chill Talku. Jaroslav Olach, Práža Originál, Refu Oficiál. Sledujte nás na sociálních sítích, u Práži kupujte Hero. Taky Olach Oficiál. Pardon. U Práži kupujte Hero, podporujte to, protože díky tomu já a Jara se podíváme zadarmo na dovolenou. Aktuální seznam koncertu najdete v popisu videa. A oni taky. Najdete tam taky odkazy na merch, kde můžete nakupovat buď Jarovi nebo moje věci Prážovi, protože je prostě línej. Ještě to neudělal, ale nevadí, maká se na tom. A nezapomeňte nám napsat do komentářů, jestli chcete ty Chill Talk trička. A teď už se můžeme přesunout na Hero. Stalo se to, že jsem měl kamarádku, která měla nehodu velkou. Prostě šla na přechodu a srazilo jí auto. Ale sanitka, kámo. Ta sanitka na ní zůstala a lidi normálně museli zvedat. A teď já jsem tam také seděl. A teď ke mně přišla nějaká paní. Úplně v jiném munduru, nevím, co to vůbec bylo. A šáhla na mě, byla hrozně studená. To fakt pamatuju, kámo. Byla strašně studená.